Ještě jednou dobrý večer, vítám vás u zpráv. Hlavní manažer občas... Přeji vám co nejpříjemnější pondělní odpoledne, sledujte zpravodajský přehled České televize. Na řadě jsou poslední zprávy dnešního dne. Dobrý večer. Připravili jsme pro vás krátké zprávy na ČT24. Dobré odpoledne, přehled zpráv začínáme aktuální zprávou. Kvůli silnému větru spadlo na účastníky A teď už zprávy, u kterých vás vítám. Je přesně 11 hodin. Dobrý den.